jen když máš peníze, patří ti svět. Patří ti, patří ti, patří ti svět. Čekej na mě, já budu s těma ostruhama pospíchat. Měl jsi pravdu, kterým se nedá věřit. Všechny ti šidit, aby si uhájil svoje. Tak já. Ale Vavřinečko, já tě nikam nepustím. Já bych si tady bez tebe oči vyplakala. Ale co by tomu řekla maminka? Maminka? Sotva bude za lesem, začne mě nutit, aby si vzala toho šaška. To bys chtěl. No to ne. On opravdu vládne nějakými kouzly. Ještě aby mi omámil tebe, já mám zbalení. Ale co když na to maminka přijde? Jestli ji máš jen trošku rád, tak mě vezmeš s sebou. Snad maminku to šálení přejde.